Takže Excelent Baby pod vedením Dagmar Kristové. Tam je taky velká podpora holky. Byla jedna vdova, měla 3 dcery, 2 vlastní a 1 nevlastní. Rozloupla oříšek a na stole byly blankitné šaty, hvězdičkové, s blankitnými střevíčky. If you could be king of all you survey, only just for one day, would it be good if you knew that you could change your world for better? Ptáček ďobal do okénka, přinesl nový oříšek a v něm byly stříbrné šaty. Opelka zbledla, vzala střevíček, obula jej jako nic. Teď se mnou půjdeš, mou ženou budeš. Takže to byly excelentní ženské, tedy Excelent Baby.